Jedu teďko na letiště vyzvednout nový studenty, ale dnešní vyzvedávání na letiště je trošku speciální. Přijde celá rodina. Kurva, to je hit! Když tě nudí život a marně hledáš únik, přileď k nám a pozdrav! Hey, how you doing? Vyzvednutí na letišti patří mezi jedny služby, které zdarma nabízíme našim zákazníkům. A právě teďko jedu na letiště vyzvednout další studenty, ale dneska to je trošku rozdíl, nebo je to trošku speciální. Je to celá rodina. Přijeli z Česka, ale bohužel měli trošku zádrhel na cestě, takže přijeli o den díl a už se začíná dělat později, takže klasika pro ně. Tady telefonní čísla připravený, mapička, aby se vyznali, ale protože byli na cestě o den díl, budou asi unavený, nebude se jim nikam chtít, tak máme pro ně speciální překvapení. Tady tašku, jo, takže jim, protože aby ten začátek byl trošku jednodušší, tak nějaký čaj, kafe. Ale pozor, uvítání se řízkama. Jo? Celá krabice řízků, aby měli hned co jíst, aby nemuseli hned do krámu nakupovat. Takže i takovýhle věci děláme pro naše studenty. Nejenom, že je vyzvedneme na letišti, uděláme nákup, dojdeme do banky a podobně. Když se něco stane, tak jsme tady pro vás. Tak už je vidím, jsou venku, tak je to v pohodě, dneska to bude rychle. Takže jenom naskáču do auta a jedeme. Super. Vás čekali? Kufry. No. Normálně se točili na... Když se kufry nevejdou do kufru auta, tak se někdy musí improvizovat a nasázet se na přední sedadlo. Tak cesta to byla sice dlouhá, ale vyzvednutí v Kenzo na letišti proběhlo rychle a hladce. Už jsou ubytovaný v domečku, takže teďka si dají sprchu, něco k jídlu a půjdou asi spát. Nebo možná na nákup, tahle je shopping center za náma, takže si třeba půjdou koupit něco. Takže akce proběhla úspěšně, v pohodě, už jsou tady. Nečekej, zvedni prdel svou, vezmi telefon a zavolej